do prdele. Chodím do prdele. Já bezmizeli cíga, co to tady je? To... Fuj, ty prase. Takový prase. Já ne... Ty jsme se bralo cígo. Fec. Mami, třeba to byla kočka. No určitě. Prachy na kočku, hráblo na kočku, Lili na kočku, že Lili si pozvala domů kočku. A vlastně kočka si pozvala Lili. Kluka na kočku, mýho novýho manžela na kočku, ty vole, ty seš dobrá. Jsme pozvala domů manžela a myslíš si, že ho hnedka zpětnu, viď? Tak to je možný. Teď mi řekni, kam my jsme vzali ten cíga. To byla kočka. Tam si strčila ten fet a ty prosím prohrda. Co to tady má? To je papír. Přečtu. Už mi nějaký romantický. Je to nějaký kary. Aha, kary čurma. Kurva. Pojď, tady má napsaný. Kary kurva. Feruško, pojď sem! Já jsem vyšla pro mikro. Ty máš tady kalíček nebo papírek od nějakého hnusu. Pojď blíž. Kary kurva. Vem si to. Strč si to do zadku. A pojď ještě blíž. A to seš. A teď se za ten papírek sebereš, zapálíš se a jdeš vůleč. Postraní tom pec, co máš tak. Co já Teď dělám? tě mu zabij, protože mi světovat! Nechoďte tak daleko. No a? Lili. Lili.